Ahoj, já jsem Jeda Štěpánek a hraju s paličkama Balbex. Používám model 2B. Perfektně mi vyhovuje jeho tloušťka a váha. To jsou pro mě hodně důležité aspekty. Mám rád, když si ke svému nástroji můžu vytvořit vztah a to mi přesně Balbex nabízí. Je to dostupná značka se širokou škálou výběru a samozřejmě s přístupem na profesionální úrovni. Tohle je Balbex.